Základní škola Cimburková se nachází ve staré zástavbě pražského Žižkova. Školu navštěvuje asi 250 žáků. Ve vysokém procentu jsou to děti se sociálním znevýhodněním a až čtvrtina jich je z Ukrajiny. Nahlédněme do školy, která si drží zápal pro učení a vědomě rozvíjí vztahy s rodiči. My doučujeme už leta, ať už to bylo z různých projektů nebo z různých dalších dotací. A nebo i spoustu kolegů doučovalo i zadarmo jakoby ze své vlastní vůle předtím. Proč chodíte rádi na doučování? Chodím rád na doučování, protože se rád učím. Pro ty děti je motivací za prvý, oni to neberou jako nějakou ostudu, to, že se chodí doučovat. Druhá věc je, že děláme to doučování tak, aby okamžitě navazovalo na výuku. Takže ty děti v podstatě neodejdou ze školy, tudíž nemáme problém, že by se nám pak do té školy nevrátili. Doučuju převážně svoje děti ze třídy z větší části. Doučuju je hlavně češtinu a matematiku a většinou jsou to děti, které mají nějakou poruchu učení. Pomáhám jim vlastně jako stáhnout ty rozdíly, aby měli možnost uspět normálně v běžném životě. To dítě v tom kolektivu vidí, že se vlastně posouvá, že dohání ty spolužáky, kteří jsou třeba o trošku rychlejší, ten daný předmět nebo ta daná věc jim jde líp. A myslím si, že to je dostatečná motivace pro ty děti. Chodím ráda do učování, protože miluji matiku. Protože se tam toho víc naučím. Já jsem u sebe ve třídě zkontaktovala rodiče, dala jsem jim možnost toho, zda se do učování účastnit chtějí nebo nechtějí a rodiče v 99% všichni souhlasili. Ještě někdo má slyšet, kdo mi ho nedal. Děti na doučování normálně chodí po vyučování a účastní se úplně všechny, které o to zájem měly. Vždy se něco přiučím. Protože se tam můžeš naučit dobře matematiku. My využíváme de facto ke komunikaci s rodiči každou příležitost. Já vždycky říkám, v případě, že se ke mně někteří rodiče objednají v 9 hodin v pondělí, tak přijdou v pátek v 11, ale samozřejmě, když mám ten čas, tak se jim věnuji i těch pátek v 11. Jinak paní učitelky třeba na prvním stupni, tak každý den odvádí děti dolů a tam je předávají rodičům, což znamená, že oni několikrát i říkají, že by nepotřebovali třídní schůzky, protože oni ty rodiče, oni jsou v tom kontaktu s těmi rodiči vlastně dnes a denně, každý den. Taky jednou z dalších výhod, kterou tady vlastně máme, je, že třeba spousta našich pedagogů už učila třeba rodiče našich žáků, takže tam je samozřejmě ta důvěra trošku už nastavená a ty rodiče vědí. Vlastně kolikrát dneska mi třeba taky volala maminka, chodila jsem k vám já, pak jsme se odstěhovali, teďka jsme se přistěhovali, chtěli bychom zase k vám na školu. Chodím tam ráda, protože je tam sranda. Myslím si, že máme s dětmi velmi pěkný vztah, že o nich vím i o soukromých věcech a tak, že jako když mají problém, přijdou, tak přece jenom na tom doučování, když s nima člověk pak hovoří, tak je to trošku jiný a trošku víc přátelský a kamarádský. Nemají pocit takového toho, teď jsem ta paní učitelka, ale víc to berou jako, že jsem pro ně ten parťák, který vlastně se jim snaží pomoct. Na doučování mě baví počítat, baví mě hrát hry a baví mě doplňovat písmenka do kartiče. Byť máme 3 roky po covidu, tak ty nůžky jsou stále rozevřený. To znamená, byly tady 2 ročníky, který se ze školou de facto nebo minimálně nechodili do školy. 1 rok pak 2 měsíce chodili, pak zase nechodili. Takže tyhle ty 2 ročníky v podstatě to měli ten nástup do školy velmi obtížný a samozřejmě se to dotklo i těch ostatních tříd, i těch vyšších tříd. A ty nůžky se tímhle hrozně rozevřely. A první rok vlastně po covidu jsme veškerý úsilí se snažili docílit toho, aby se ty nůžky zase co nejvíc zavřely. Chtěl bych chodit na doučování, protože se chci naučit psát, takže choď, Lenochu. Doučování dětem pomáhá hlavně v tom, aby měli pocit úspěchu, aby dohnali to, co jim dělá nějaký problém, aby si v tom byli jistý a aby věděli, že vlastně jako dělat chyby je normální, a že se s tím dá pracovat a že se to můžou doučit a že všechno se vlastně dá dohnat a nic není vlastně problém. A ty děti opravdu by v té hodině
a v tom životě neměli možnost toho úspěchu. A tady díky doučování vlastně zjišťují, že to jde. A že to není o tom, že by byli pomalí, hloupí nebo to, ale že to je jenom o tom si tu látku pořádně utvrdit a můžou být oni i ty, kteří budou první v té třídě a kteří můžou vynikat. Chodím na doučování češtiny, protože je to nutné pro dobré vzdělání na střední škole. Já si myslím, že mě doučování přineslo strašně pozitivní vztah s těma dětma. Strašně dobře se s nima navazují vztahy i jako mimo. A je pro ty učitele strašně úžasný a pro mě je strašně vidět, jaký ten pokrok ty děti udělají během toho doučování a pak v normálním vyučování. A tomu člověku to strašně pomůže, že to není práce zbytečná a že to je něco, co ho vlastně naplní a co ho baví. A že to je o tom, že se tomu dítěti opravdu můžu věnovat na 100%.